Ahoj. Tak, kde se nacházíš? 35 minut. Jdeme bývalýmu tvému domovu. Je to domov, dík, jak říká. Tvojí komenka. Bože, kdo z tobě, prosím, používajte Desinfex. Jediná, ty si tady požiš dezinfekci. No. Masa. Jsou složenky obě? Co? Jsou obě složenky? Ne, jedna. Jsem ti říkal, že ta druhá až kolem 20. Já si hlupaj dvak osránky, leže. Byl jsem tam ve 2 hodiny, nic tam nepilo. Klidně se budeš podívat. Už jsem ani nedoufal, že přijedete. On musí. Musí, on jde do práce, do jihlavy. Jo, to k tomu řekneš. Dámy sedí na měkkým místě. Fudámy. Ježišmarja. Já mám taky jiný právo, si sedou na měkký. Ne, sedíš na zemi. Děkuji, ne. Tak co, jak se vede? Jo, dobrý. A co vy? A jo, včas jsme byli na stránce. Já vím, já se kouknal, no. Ale že včera, víš, jako jsme byli s Milanem na stránce, ty videa, co mám, tak jsou přetočený, to jsou starší. No, já jsem si říkal, no, ty, že tam musí být přetočený, že no, vidět, no. Tak co, nic. To se zase nechal, Dragon. Tady, jestli se chceš rychle podívat do té novina, do té příloh. Ne, to donese jako taťka a že budeme spolu hrát tu plíku. A to máš tu přílohu. A... Nic hezkýho tam nepíšou, ono to taky nebylo moc očem, no. A ty šakal, jo. No, šílený to bylo studa, to si ove. Oba. No, je, tady je plynu už, jo. A to pojede ještě. No. Kapička. Něco málo tam je. Pojď. Máš cigaretu nebo? No jednu ti dám, no mám tady nic než 4. No. Já kouří. No. Aj, fán. Ne, já to nemám, já to ještě. Co? A. Co? Jinak. No jinak nic nového, no. Je, oni to zůstalo v tom. Ne, nenechal, já jsem je nechal v autě. Ach jo, udělej si ještě Facebook. Já rozumím s tebou, někdy ho založíme.
Mě to zůstalo v autě. Co? Ty cigarety. Jsem říkal, vždycky jste tak kolem půl třetí přijeli a už... No z mikíně, já jsem úplně na to. Ty vole. Dneska tam psali zase. Na týmhle máš dálský denníku jsem se četl. No nevím, co tady ten půl rok dělali. Tam se jako bavili s pozornost. Co nám k tomu řekneš? Co nám k tomu řekneš? Co řekneš do kamery? No tak je otázka času, no. Teď záleží, jak ten čas bude dlouhý. No. Milan říká, že máš času dost. Ne, ale fakt ten Facebook je potřeba. Franko, jde Miške jednu od tebe. Jak to budeš kýk? Budeš to kýk peníze dneska? Tak pátek bereš, ne? Tak mě to nějak budeme to muset nějak... Jo, tak až pátek, protože nám by nic nezbylo, víš? Teda jemu. Maka chodí na raní, nebo? Jo, no. No, taky už jsem frdeli. Jo, a ten má jenom jednu. No, taky jenom jednu. Už. Co? No cigaretu už. No. Náhle ti podpálím. Dobrý? No včera jsme, řekni mu tu příhodu včera. Včera, no, jsem skala kaká příhoda. Byli jsme na Jaranské skále. Tady není a problém. Měli jsme puštění horovou muziku a sama se nám vypnula. A potom jsme natáčeli a... Ne, my jsme zhasli svíčky kompletně, bychom tam potmě. Aha. Pustili jsme hororovou muziku. A najednou se to hudba, všechno se to vyplo. Jo. Jo. Z ničeho nic. A úplně mráz po zádech mě šel. Úplně jako její chlad, jo? No, tak to... Nebo si počul. Dneska ráno, hej. Že se nám stalo, byla potřeba na vlku, já taky ne. Tohle by si hej. On šel do kyblu a já nevím. No co, no? Když... Ale oba dva bych chtěl radit cigareta. To je jak ten vtip, no, jaký je rozdíl mezi pojmem a smrtí, no, žádný, no, když musíš, tak musíš. Takže možná by tam ještě vysílal do kyblu, ať že mu to po něm musela uklížet. Pošta, to máš hnedka tady, ne? A jen do kolika mají do pěti, myslím, nebo do čtyř? Do pěti. Když tak já ti dám taky nějaký ty peníze, ten pátek. Mně přijdou 3 000. No, už je to docela dost velký, a když jsme to počítali a... včera, tak... Já dám 1 000 korun, tobě. Já to musím přepočítat. On dostane totiž aj v pátek důchod. No, já vím, on to říkal, no. No, takže 1 000 korun a on mi ten nájem, když tak pak doplatí, že jo, těch 2,5. Teda 2,8. Aby nemusel platit takovou velkou pálku, že jo. To už se domluvte, to už se domluvte mezi sebou, jak to zaplatíte, no. Já ti to dám, mě to nedělá problém. Že? A navíc to jsou dohromady dluhy, víš co, protože jsem to jedla aj já. No teď ty jednohubky a toto započítané tam není, to jsem koupil Evě a kam to si tam dejte, to jsem tam nezapal, jsem započítával jenom ten, ty píva, co jsem včera kupoval, ty cigarety. To bylo 65 korun a... Takže 1000 korun v pátek a budeme, no já s tebou budu vyrovnaná a... To je jedno, každý. Sigh.
Chceš napít? Jo. Jak se máme? Je to? No, to nejde, mě to taky nejde. Protože jak jsem toto, tak se tady asi odpojil. Jo, no teďko to svítíte, prosím. No, to půjde. Už to půjde. Já to nepotřebuji. Pokopíš to tohle. Ty. Já zabiju. Slyšíš ho? Slyším, no. Ty. Louskáček. Prosím, louskáček. Laťku. Jsi nějaký spocenej, nechci si jít opláchnout? Ne. Tady jsi. Připoj. Nechci se podívat po tom rodném listě, když už jsi tady. No, lásko. Až mu mi pejí. Je se, jak se vymlouvá. Já mám hodně čas přesvat na e-mail a rupičte. Nimi se, asi si tě nechce vzít? Taky nemám čas na to, že jo. Nevím, za můj toho, jenom musím jít na poštu. Jak máme zahrabat nějaký ty kráme. Tak. 24, 30, 30. Kdyby? Nesem se s tím, když si to všechno ven. Jo, matka, nezapěná. Kdo, matka? Ach jo. Tak to bude chtít tu fotku, ne? Jestli to půjde rádi teďko, že bych až potnul se. Až se to založí, to vidíte, že... No, už je to teďka, myslím, že založený, že už ti to hlásí, jakože... Tak zkusím, počkej, jenom to zkusím, já dám odhlásit se. Tak, e-mail. Počkej, to už máš tady, ne? Něco. Jo, tak je to. Akorát si to dívám, musím teda poupravovat, tak toto schovat. Tak to je teda. Úspěšně. Tak na Facebook. Dokonáno, tady mám ještě jeden. Ty vole, ty máš těch papírů. No, tam by to mělo být někde. Na Katalínu. Víš to, že jsem slušně. Svítili.
Prosím tě, ukončím si tě na to podělám. Nejsou, to jsou dokumenty. Macha se bije nervózní, jo? Aby tě neukousil. Kdyby mě měl ukousnout. Nevidíš, že je nějakej píšek. Tak tohle, takhle tam teda jsem. Jako, jak tam budeš? Tlustej touny. Co? Tlustej touny. Touny? No jasný. Proč? No, protože na rychlost jsem to zakládal, no to se dá pak aj změnit, no ale jo, protože normálně moje jméno už tam bylo, no jenom že já jsem se tam nemohl přihlásit, tak to nešlo, že jo, no tak jsem rychle vymyslel tady to a... Tak co, povalíme? Jo. Yeah. Tak si Frantu zrovna přidej do přátel. Já jsem dostal asi ho tam. No, nebo... Tady mám nějaký... Počkej, já vlastně můžu... No, počkej, já se teda... Takže to mám schované, to je to. To je to. Takže konečně má Facebook založeno. Ty bys tak... tam měl fotku, fotečku. Fotku máš, ne? Nějakou. Jo, to všem dám z tohoto do tohoto a pak... Ty, jakáž, tam... za kolik nám jakáš těm starý notebook? To tok? Jo. To je na vyhození, na co to chceš? Tak to na vyhození, to na součástky dobrý. To... Jestli není zavírovaný taky, víš? To je jedno. A i běga, jestli jsi budete psát. A jako nežádli, jo? A jako žádný blbosti. Teďko ne, vidíš, že je nervózní. Jo? No, protože je v časovým presu. Jo, já mě naznám, no. Prostě nemá náladu teďko, tak je, musí být moje. V klidu. No, jdeme radši. Nebo tady pán, kde je nervní. Byť. Tak jen. Ty brýle jsi vzal? Jo, brýle si vem. Tak jo. Tak se mi to jezdí, dávajte na sebe pozor. Jo, ty taky a pak si napíšem. Jo, jo. Čau. Tak jo, mějte se. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Že zprásí svou dřebu. Tak to je to zase, aby to zase vyhazo... Hele, Milane, zase, aby to vyhazo... Pan domácí by si to vzal na součástky. To spraví a co udělá. Ach jo. A co řekneš ty? Já? Jo. To je konkrétně o čem? O čemkoliv. Jo, teďka jdeme. Co řeknete vy dva spolu? Na počtu a pak nejí vám řekne další. A holka musíme nové město Žár, Hořice. Jihlava. Tak, protože Milan musí do práce. Jo, jo. A z toho udělám nějaký pár dní. Jo. Hele, jo. Někdo tady nechal kabelku. Na
Kuk, co povíš? Mě ne to, mě ne to. Co je? Ty jsi nějaká nasraná, ne? Jsi tady pana mě protivný. Co mě dí, přespěchá. No. Ježiši Maria. Tak jo, zatím. Čau.